byla moje matka nejvyšší muda. Táťa bývá pravidelně jednou. A nech ta Barbie! Cože? Vibrátor? Slyším to? Já háda, mám jenom bánku Barbie. Tak dáme Kena ještě k tomu. Ne, tak já budu to, panenka Barbie. Ano, takže panenku Barbie máme. Namarvejte panenka Barbie. Můžeme ten mixer vynechat a ještě požádat diváky. Pojďme hrát nějakou hru, tak si to obecně mohli. Cože? Bohata? Umakar. Umakar. Já jsem panenka Barbie, já slyším. Umakar, člověče. Kolombovo žena. To už mě nehádal. To už taky hádal. Jako všechno. Naprosto bez nápovědy. Bych třeba mezi 405. Ale o co tam bylo ještě teď? Ale můžeme i dát jako reálnou postavu od Zema. Omlouvám se, že to držel teďka, ale on už mě opravdu hádal všechny tyhle ty věci. A protože to byl kluk, takový tvarek na prsních. Ale stačí jenom, že Věňa musí být člen skupiny Luletek. Nemusíme už ty jména. Asi. A on se nezná jenom Vaška. No, taková prostě člen skupiny Luletek. Dobrá. To je podobně, jako to zkoumám v tom. Když ty uděláš rozhovor, tak jo. Já bych to ještě překontroloval v sobě. Ale to jsem to udělat jednoduchý. Panenka Barbie, člen skupiny Luletek. A tam co musím plátna. On řekne předtím spoustu podobných slov. Ale pokud chtěl panenku Barbie, to byla politická omluva. Richarde? Říkám Richard, tak to on. Jo! To mě něco tak si vzal tu mobil. No, jenom ty prostě potom můžu. Tak když šel vždy na párty. Ano, tak ano, děkuji. Dneska to je poměrně snadný. Takhle, my už víme, co hádáš, že se ti to nějak panuje. Všichni vědí, co hádáš, jenom ty ne. To mi úplně nepomáhá. Ale to snad má. A kolik na to mám? Časový limit. Ale to přesně ne, furt. Asi býváka, který ho matka odložila, teorie, to to vyzizuje. Spltla se matka. Já to pravda, ty vole, to by...
Dí? Ty jsi opravdu kastovák. Detektiva? Jo. Chyba to je odlučko. Tak můžeme na pár. Amerikane. Tak, pojďte. On to hraje jinak, ale slova. Jo, pak nám to asi přichází. Kde pak mám asi dveře? Dáme máš dveře. To ne. Ale jsi strašně hnusnej. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Tak to je, takhle se vypadá. To je jenom jedna část. To není špatný. To se tady líbí. A co jsem, kráva? Někdo zvoní. Nazdar. Tak je na straně. Ani ne, no. Měl jsem nějaký něco, ale nějak to nevyšlo. Ale dobrý, jako nestěžuju se. Co se ti stalo, protože kdo ti ublížil? Ne, no tak prostě na to chtěli zase víc nakopnout a prostě to byl špatný podnikatelský záměr, nebo já nevím, ale jako je to fajn, no. Promiň. A do prdele, pojď dál. Čau. Nuda, vy. No, já tě ho poprosím, kdyby to na tohle mohl. Jak to skutečně nespečilo, teď opravdu. Budeš nějaká veselá, vy? Máš všechno. Tak jako jsi holka, vy? Ne, já jsem Jirka Šlégr, ty. Jsi šlégr na karnevalu. Nejsem. To chodíte všichni takhle v tomhle tývačí straně takhle oblečení. U nás takhle chodíme všichni. Ty taky říká, proč nemáme něco do prdele normálního? Ale ne, jdeme si tohle. Já jsem šťastná, spokojená, že mám takovou pičovinu. No, podívej se. Číňani zasraný. A co ty smutnej furt, tak to nevíš, ono tak si uděláš něco jinýho. Ale karnevali jsme taky třeba to, bylo to dobrý, jako nebráním se vůbec ničemu. Vy jste dělali karnevaly? V tuhle chvíli už se nebráním vůbec ničemu. Já bych třeba, počkej. Já už teďka můžu cokoliv, počkej. Kdybych věděl prostě o nějakým, tak já můžu cokoliv. A ještě i k tomu můžu se ještě očekat. No ty králo, už je to jako za starý čas. Kdybych věděl prostě o něčem, tak já opravdu budu jako vděčný, no, ale tak. Ty jsi nezaměstnaný teda. Počkej, zase,
Ten šolik jsem ho samo. Děláš šolik, ale pryč, jo. Jsi kurvička nějaká, víš? Jo? Dáme, ahoj! Ty jsi taky holka? Jo? No, bylo. Ty jsi byla holka? Takže už nejsi holka. Jsi kluk? Jsi mrtvá? A co jsi jedla tak hnusnýho? Nevím. Ty lidi dávají na půdu, ty vole. Husto mě, když jsem tady. Takový panel, tak... Ty žereš barely. Nemáš to. Táhni zpátky do Chorvatska. Já tohle jsem pochopila i já. Ty budeš. No, takhle se dává nohu před nohu. Neposrávejte se z toho. Postrav, že bych to neodhovanou. Ale poslouchej, ty máš něco s nohama. Operovaný je máš. Nemá, nepovala bych určitě. To by nefungují kolena. No, to je pytli. Teď je to tak jednoduchý. Jsem říkal, proč to není prostě s kolenama? Ne, prostě zapedněnci. To by někdo udělal špatně kolena. Nemůžeš ohejbat nohy, jsi z toho smutná, Tak smutná nasraná. do toho máme vedle pána píšťalku a pak hrouta barelů. Tohle jsem si pozval domů. Tak, můžeš dát někdy nohy k sobě? Komu takhle, jo? Já jak taky rozhodila nohy jak natřelan, že on je impotentní. Můj manžel je impotent. No, já mu říkám, pojď ty vole, těch má nikdo nekouká. Co z toho bude? A on ne, to by byl průšvih, že jo. Jo, to znám, ne? To bylo... Vole, paní Barelová. Vy jste odtak? Odkud se tady od? Z Mostu? Chomutova, to je. Chomutova? No. Co je v Chomutově? Oni všichni tři. Ne, Oni jsou oni. Vy jste oni? no její, jako její, to její skupina. Vy máte skupinu? Veliká skupina, jsme to, a prostě, kdybychom vybrali všechny ty hadičky u aut, jako na parkovišti. No dobrý, no, že jsme to všechno, jsme vedli na půdě a sežrala to spěsto. Jen říkáme, pojď čepice. Ale když jsme dělali ještě slepice, to bylo dobré, jo. Má dneska v Chomutové slepice. Ty vole. Vy jste nějaká gymnastka. Prosím tě, Průslavka. Průslavka? Já to nestála nikdy, že jo. Teď je to otevře a já koukám, pičo Průslavové! Já samozřejmě to jsem si nechal už pro sebe, že jo, aby ten malý nebyl jako teda ta nebyla zklamaná. Tak říkám, Průslavové! Můžu si je obou jezdit na koberci. A ten kreten soudě, je, Brusle! Jo, ty vole! Jasně! Ty jsi z Modelína. Modelka. No, tak jako, tak musím říct, postava není špatná. Co
Proč není ještě jednou postava jako je dobrá, si myslím, a co s tím, že? Její postava. Moje postava, jakože mám dobrou figuru, si myslím, jako špatilka někoho. Já už jsem to taky říkal. Já vole, já si nespomenu, kurva, já vole, To mi neříkej, když jsme si tam vole, na mistrovství světa v dresu tam seděla. Spolu ne, vole. byli. Když jsi mě dostal, když ti bylo 11. To tobě, ne? Ona po mně, vole. No. Já jsem s tebou nic neměl. Když byla fyzika, když Jsme se to podíle neměl. to byla taky. Chtěl to aspoň, no, já byla šťastná, ty vole hladí zadek. Tak to nebude volat. Ale tu mikrovlnku ti nezapomenu. Prej, pojedeš na dovolenou, opálíš se. Káda. To dávala do kupy rok. Je tam kapujouce nebo hrdý nohy. A kdo má nohy? Počkej. Teď řeknu, co seš. No. A nebudete se mi smát, že to nebudu. Vzpomenu si, já budu 18 a máš. Jsi pěti? Vlastně, bruslema! To jsem si psal, ty nic bruslema! Čuva! Můžu mu dát ty brusle na kulty? Tak pojď. Pakiová! No takhle, jako... Když jsme dělali zkoušky na školu, byli jsme na tom podobně, ale... Neznám ty vole, neznám a nevím. Můj manžel je impotent. Není můj manžel, se nesmí, že jo? Co se nesmí? On je jenom takový jakože prostě přítel, že jo? Přítel? No. Brusle, vole, přítel. No a já jsem si s tebou? No ne, tak to můžeme tvrdit, že to nebylo, jako dobře. Můžu tvrdit, že to nebylo. Řekl si, že to bylo ségry, no. Počkej, co bylo ségry? Já? No. Barbie? Tak pojď ty, hele. Sleduj. To na tebe logicky. Máš flétnu, ale tím se nenechám zmást. Tvoje žena je zpěvačka. Co já vím? To je moje žena. Jsi Moje Felix žena Kováček? mě miluje. Tvoje žena tě miluje? Doufám. Tebe doufáš, miluje? Jedno, vím, co jsem chtěl myslet. Tebe miluje tvoje žena. Je to pro mě nějak důležitý? Ne. Je pro mě důležitý, že máš flétnu v ruce. Mohlo být, kdyby chtěl třeba nějakou oslavu někde nebo něco, já bych mu tam k němu přijít a zahrát. Ty jsi jukebox, vole? Klidně můžu, já znám spousta písniček, já se můžu má počítat. Klidně já nebo už můžu okolo Hradce třeba, nebo klidně no, nebo něco populárnějšího. Já budu mít oslavu, tak ty tam určitě nebudeš, vole. Já se bych udělal radost lidem nějakým hostům, nebo... Hosté by tě mohli mít rádi, moji. Ježišmarja, no já. Máma třeba tvoje. Ha! Mě miluje, máma. No. Tak ne. No
No tak musím, Ty vole, a tebe vůbec nevím, Barele. Když se píská, tak to by je blbě. no, je zvláštně to pískání. No, to ještě ne. No, taková konstrukce, teď už mi to jedno. Jsi mrtvá. No, mrtvá, jo. Jsi nežilá. No. Cípla. Jsi cípla. Jsi něco... Ach, cípla. Člověk nemůže být cíplej. Cíplé může být zvířátko. Jsi zvířátko. Jsi cíplé zvířátko. No. To mluvíš s ním se starou. Ano, s ním. Mluvím s tím cíplým zvířátkem. Dělal si půdy. No, co jsi sežral? No. Jsi pes? Ne. Kočička? Ne. Slepička? No, slepička. Orel? Zebra? Tady mám do rána, ty vole. Úvol? Ještěrka? Ještěrky dělají na půdách strašný bordel. To je ještě větší než psy. A co dělá bordel na půdách? Říkám? To není člověk, no. Na půdě dělá strašný věci. Strašný věci. Jen mi dělali strašné věci. A on to nepotřebuju, chceš to? No. To ti poradil. Já ty vole. Červotoč. Moment! Ne! Vy, co dělá? Ha! Poslouchej. Jseš kožešník. Máš kožešinu. Už ne, to A chceš? A teď. Vím, akorát to mám jedno smeškový. Kula. To je trapný, že tady zůstal leta. já to tak vždycky vyjde. Jo. Jsi vždycky poslední. Vždycky to tak není, ale no tak, no. Býváš poslední rád? Takže. Že to moje párka jsem žutá, na co chcete, jenom odpovídej. Jo. Aha. Ten nástroj je potřeba, aby si měl fotu sebe. To ne, ale tak jako tak si dělám jako radost, no. Přece jenom to ke mně patří trošičku toho muzicírování. To vím, vole, to už si dělal. Znám tě já s tou píšťalou v hubě. Z touhle ne. Hrál jsem si s tebou, když mi bylo 11. Nehrál bohužel. To si ještě nebylo na světě. Když ti bylo 11, já už jsem se někde vyskytovalo. Takže si vyskytovalo, takže si něco jako věc. Ne. Jsi člověk. No, ježišmarja. Masa a kostí. No, pardon, A hraješ, hej! Kdyby nebylo to druhé, já čekám, že by už jsme na ty dobré. Aha, sorry. Promiň, ty jsi muzikant. No, a jaký? No ty vole, perfektní. Děkuju. Akorát dneska nějak se to zaseklo, to koleso, no. Dobře, jsi někdo z Olympiku. Když to zaseklo, vole, tak se tam. A vy? Ty pojedeš takhle, ty vole. Mohli bychom spolu udělat třeba nějaký projekt, už by to nebylo špatný, si myslím. Vy dva? Jsi český muzikant, který mu to moc nejde. Tak mám dopis. Aha, to je cool. Český muzikant, který mu to moc nejde. Děky hapo, ty vole. Máš skupinu? Bývaly takový doby, že jsme byli teda opravdu, to bylo něco. Počkej, píšťalka, vole, a to. Ha, Stevie!